Ale tohle mě úplně, mě to fascinuje, tahle ta filozofie. Opravdu, to je takový pseudokomunismus. To je stejný, jako kdybych šel do pekárny, vzal si tam rohlík, kdy to tady leží. Je upečené už, no. Do autosalonu, to auto tady stojí, no tak si to vezmu. No ne, oni to zdůrazňují, že u toho duševního vlastnictví. Když je to rozložený na jedničky, no. Ne duševní vlastnictví. To znamená, když je to hmotný, jako, že to aha, je předmět. Tak hmotný tak se nekrade, duševní se krade. No, oni vlastně vysvětlují, že to teda aha. Tím pádem by bylo ochuzení té společnosti, nebo si já tomu teda taky moc nerozumím. Já nevím, jak to budou dělat. Natočit film stojí 100 milionů, 50, no. 200 milionů dolarů a někdo to musí zaplatit. A když to všichni ukradnou a natočit hudbu, taky stojí nějaký peníze. Tak já nevím, jak si to představuju. No, ale já o to tom taky nemám představu. Samozřejmě myslím si, že každý, kdo něco vymyslel, i malýho a jenom jednou, tak ví, co za úsilí zatím je, takže s tím nemůže nikdy souhlasit, že duševní vlastnictví se pak stává majetkem všech, když to, něco někdo to, vymyslí. To... Ale, ne, ale on vám to řekne během letu, nebo vám řekne dneska poletíš solo? Ne, on řekne uvidíme. Jak, uvidíme. To ne, ono to není nikdy daný, definitivní. Jako, on řekne uvidíme a když potom člověk s ním letí dobře a neudělá moc velký průšvihy, a tak no. Už se to trošku blíží standardu, protože ono to stejně, člověk se za tu dobu, kterou lítá v tom tréninku, tak prostě se lítat nenaučí. To se naučí jenom, že se nezabije při přistání a nějakým způsobem to odlepí a možná trefí tam, kam letí. Jo. Ale jste mě moc neuklidnil teďko. No, ne, to nezažijete, on nesmí vozit lidi ještě určitou dobu. No dobře. Takže ani kamarády, ne. No to dobře, ale... Hele, a kam jste jako nejdál si také doletěl? Do Casablanky. Do Casablanky? No. 4 dny jsem tam letěl. 4 dny? No, protože to letadlo letí pomalu, to není tryskáč. Já vím, já jsem letěl takhle skromní teda, jako spolu, no. Spolu sedící. No, no, ale 4 dny? No, první den do... Za Ženevu, druhý den k Barceloně do letiště, na letiště, třetí den do Malagy. Mm-hmm. A čtvrtý den jsme přeletěli, my jsme to chtěli teda přeletět už třetí den, ale ono bylo dost špatný počasí, tak jsme museli zůstat v Malaze a čtvrtý den jsme přistáli, a už nevím, jak se to Kasablance. Letiště jmenovalo, určitě nějakého pyšného marockého vládce, ale přistali jsme v Casablance. My tady máme ukázku, jak řídíte velký letadlo, tam se chystám taky. Ježiš, to je ono, no to je nádhera. To je Boeing, který... To je Airbus 320. Airbus 320, no, ale je to na trenažeru, což... Je to na trenažeru, ale ono to vypadá velmi ale věrně. Ale přistáváte si sám tady, ano, přistál jsem sám. No. Přistál jsem sám, a to uvidíte, jak to... Na to se chystám. Ale... Už to máte dohodnutý? Ne. Je to skvělý. Ne, to já o tom nepochybuju. Fakt, je to skvělý. To já o tom... Na teďko, že jo? No a teď člověk musí stáhnout plyny, podrovnat, trošku to... Vidíte, teď jsem to stáhnul a žach, teď dosedneme a no, už jedeme. A už jedeme. No. Hele, a na co myslíte vy, když letíte? Jako pasažér? No, já bych jako pasažér? No. Tak to tak lehce se dívám z okýnka a říkám si, co se tam asi odehrává. A když to probíhá standardním způsobem, což většinou ten let probíhá, no tak si říkám hezký. No, tak no ne, no, ale tak jako díváte se, kdy vyndává klapky, jo, nebo... To se dívám občas, když sedím u okýnka, protože... Já taky, no. Já to všechno kontroluju, ale přitom tomu vůbec nerozumím. Jestli upad motor nebo neupad. Tak člověk už je ve finále toho letu, říká si, no tak jsme doma a ono je to takhle, že jo. Ještě uvidíme, jestli nepřijde střih větru. No. A já jsem si všiml, on dosadno a ještě s tím takhle cvičí, že jo. No ale když třeba si půjdu na ten trenažer, tak je to autentický i v tom letu. Je to velmi autentický, oni tam umí všechno nastavit, teď oni se naučí lítat. Kolegové piloti, ty se na tomhle tom naučí lítat, pak udělají dva okruhy někde v Pardubicích a jdou na linku. Abych vás uklidnil. Oni tady na pak si dělají. Ne, to je věrohodné, to je věrohodný, to je věrohodný. A naopak, tohle je strašně dobrá věc, protože tam jsou, oni musí dělat každýho půl roku přezkoušení a s panem inspektorem. A pan inspektor, já jsem u takového jednoho byl, já jsem to viděl, a tam jsem viděl ty dva spocený chudáky, které jim tam hází chyby. Takže oni se vzlet a teď se rozjedou a teď už jsou v té rychlosti V1, nebo kdy už prostě není cesty zpět, kdy musí jít nahoru.
a on jim tam strčí požár motoru. Teď jim to tam začne všecko blikat, svítit. Opravdu výborný okamžik a teď oni to musí začít různě vypínat a musí zareagovat správně, jinak dostanou pětku a musí to opakovat a třeba i nepustí na další linku. Další věc, co mě taky ještě vy můžete vysvětlit. Já to pozoruju, ty piloty občas, jako ne v letadle, takhle různě. Oni tam furt mačkají ty knoflíky. Já říkám, proč jste si to neudělali předtím? Oni furt tam. A pak ten řekne, ještě tam a tak on další. A furt mačkají a furt přecvakává. A když to jeden nechá, začne druhý, zase si tam svoje. Co tam furt dělají? Aby neusnuli. Nebo... No ne, ale já bych čekal, že bude usedět, jeden letí, druhý holída. Oni, bacha na to, oni většinu času sedí a nedělají vůbec nic. No, akorát vím. Jeden vždycky, občas usnou i někteří. Ne, to vím. No, to se to jsem děje, no. O tom čet, ale ne. Jak furt mačkají ty knoflíky, si říkám, to bylo nějaký rozhašený všechno, nebo to nebylo přednastavené? Oni hlavně mačkají tadyhle na tom, mačkají ty knoflíky a tadyhle vepředu. Nahoře to potom, když to startujou, nebo když po přistání. No ale kdykoliv si tam podíváte, tak pilot, mačkají. Takže, a vypadá to, že to dostali úplně rozhašený. Nebo a nevytahovali se, aby byli důležití. Ne, nevím, ale... To dělali před váma, jo? Ne, to se podívej, já se... Ne, to si dejte na YouTube start. No ta mačka, no jistě, samozřejmě. V kokpitu, no. Mačka a už to letí a on ještě mu taky řekne. Taky občas něco zapomenou s mačkou, no, ale to řekne... taky vidíte v těch no. Katastrofách. Ty katastrofy si taky dávám, ale je pravda, že si je nerad dávám v období, kdy někam letím. No ale že s tím takhle přistál... To je machr velký. Ne? Je machr. A nebyla tam vlnka žádná, protože on je blbý, když tam jsou vlny, protože to letadlo většinou se zapíhne. Ne, on měl kliku s počasím, to je jasný. No, jasný. Žádný vlnky, most mu tam nepřekážel. Most mu tam nepřekážel. Lodičky tam nebyly. Hele, to byla klika. Takových náhod šťastných, no tak se z něj stal hrdina, že s tím sednu. No. Ono to byla runway skoro, že jo. No v podstatě, no. No a nechtěl byste skládat nějakou leteckou hudbu taky, že byste spojil dobrý tu zkušenost... Dobrý den, Majore Gagarine. Ne, ale že byste napsáno. Spojil takovou relaxační do letadla vlastně od kolegy pilota, od hudebního skladatele zároveň, nebo takový songy pro ty, co... Já jsem jednou letěl a to bylo s českými aerolinijema někdy na začátku 90. let a tam hráli varšavský koncert. To je tak depresivní. To opravdu tam ty zničený lidi takhle a do toho tam dím, dím, dím. No to je stejný jako tam všechny filmy, co se pouštějí, tak kdykoliv se podíváte k těm seradům, všude se střílí, až krev stříká. No, ale oni, já jsem slyšel, že z toho vystřihávají takové ty části, které jsou příliš drsné. Když to je příliš autentický, ten, jo, nebo takový tak jako... To mírně, jo. Tak to mírněji, no, trošku to střihají. No a prosím vás, tak porota Superstar, to třeba bude zas, tak budete zase porotce, nebo nebudete? Hanzo, já nevím, jestli budu v porotě. Zatím ale ještě mě řekněte, nevolám. Když dneska vyhraje tu Superstar, co ten člověk, co z toho má? To je problém, co? No. No dostane... Jako je to hezký, je to úspěch. Hezký, a... Ale on má evidentně radost v tu chvíli. Jo, to je pravda. Jo. To je pravda. Potom dostane, já nevím, kolik teďka vyfasuje, jestli 100 000 euro nebo kolik. Něco, takže je to. To no, taky není tak úplně ne, ta je to dobrý. K zahození. Oni je musí to se s toho, myslím, podečtou DPH no, a musí z toho zaplatit daně. No ale víte, co je zajímavé, že prostě ve světě to funguje. Ve světě vzniklo z těchto těch soutěží strašně moc no, opravdu vím. Jako zaprvé výborných hvězd po zásluze slavných hvězd, ale u nás to nefunguje prostě, protože nejsou skladatelé, nejsou produkční týmy, vlastně nikdo se tím nemůže pořádně živit, kdyby se někdo přisál jak pijavice na toho člověka, aby ho, protože zákonitě ten člověk by musel uživit sebe a nějaký produkční tým, který mu napíše písničky, bude on jim pečovat. To se nekoná prostě, potom on jde párkrát zaspí a dostane za... Jo, třeba, že na to nemá, nebo že schudne, nebo... No nezbohatné, když zaplatí. No ale když potom mám různý klienty, tak mají různý... No dobře, ale tak vyčistíme ty moje daně. Tak. Tak mě to... Co je pro vás nepříjemný na tom? Co je pro mě nepříjemný? Konkrétně, no... No, že musím vzít tolik peněz a dát je stát. Výborně, tak to jste zažil kdy poprvé? No každý rok v červnu. Ne, v dětství, jo? Jo, v dětství to nebylo. No musel jste vzít peníze a dát je někomu? Ne, naopak jsem dostal a zmrzku jsem si koupil. Tak, výborně. Tak, aby jsme se dostali, protože vemte si, že já vám to řeknu trošku ze široka teď,
Já jsem vlastně leta hledal něco, co opravdu úplně odstraní naše problémy. Ano. Jakýkoliv, dá se říct. A jsou tři varianty. My si to opravdu taháme z dětství. A buď to z toho dětství žiju dál, tak jak to v tom dětství mi probíhalo. Jsou lidi, a tím začínáme vždycky, nazveme ten problém daně, a pak je druhý důležitý faktor, a co chcete. Takže hoděj mě daně. A co chcete? Na mě ty prachy zůstaly. Výborně. Tak. A máme jasný záměr. No to máme. Tak, paráda. Rozum bradu, záměr je nechat si ty prachy. A teď vlastně, když máme ten záměr, no, tak vlastně ta metoda už pomáhá najít příčiny toho, proč já to nežiju. Jako vy nebo případě, já? No, teď jste klient, vy jakoby, no, takže no vy. No to bude, moje daně vás asi nepálí. No, ale vás, jo? Mě jo, takže my, tak, mě tak dělají rozum, bradu. Potřebuje najít... Já to myslel tak, že někdo je prostě přijde, rozhodnutý to vyřešit a jdeme na to. Jo? No, no to já takže, padu na finančák taky takhle jako. Takže mě zaplatit se, to. Můžu poprosit o pití? Jo. Jo, to budete hodný. Vy nemáte peníze. Jste nějaký vyprahlej, koukám. Jsem. No jo, tak vy žijete naplno, no. Bublinková, jo. Ona se vám nezdá, mám jí do krámu pro něco jiného. No, to je metoda Neruš. Takže jsme u toho. No jsme u toho dlouho už, no. Když máte záměr to vyřešit, mně se dobře řeší takový manažeři, kteří jsou zvyklí jít si za svým cílem, což vám určitě není cizí. Vůbec. Tak. A dělají to, co jim říkám. A velmi rychle se dostaneme k příčinám a ty odblokujeme. Takže ten člověk potom dosáhne toho svého záměru, který on si určil. Takže vlastně jeden z problémů je, že lidi si dávají hrozně nízkou laťku toho, co chtějí. Já to já mám vysokou. Tak, to je dobře. Tam mám to, kdybyste viděl, kolik já platím, to je vysoká laťka. Vím, že ty daně opravdu vás zatěžují. No ne, tak to jsem chtěl, aby jsme si vyčistili. Tak. Jako, že bych je platil radostně. Pokud to jde bez úderu do hlavy, teda. Většinou ano. No, že tam půjde, mě to je úplně jedno daně, jako co. No a finta je v tom, že když si to odblokujete nebo vyřešíte, no, tak vás to přestane trápit. No to bych chtěl. A ejhle najednou s daněma nemáte problém. Ne, naopak tam budu třeba dorážet, řekl, já bych rád už vám tady zaplatil. Tak. A najednou se to nějakým způsobem ve vašem životě zlepší, no, ohledně daní. No a teď to pojďme teda nějak udělat. No ale těžký je to z vás vydolovat, že jo. Takže teďko potřebujeme najít to, no, jak to souvisí s dětstvím. A jak já to souvisí začal s dětstvím? Vysvětlovat, dětství že je takovej druhej břeh proti těm daním. Jako v dětství. Tak, a to chci teď vysvětlit, abyste zadarmo tomu rozuměl. No. Jsou, nebo všichni vlastně, že jo, to bych byl rád, protože my máme možnost žít to, co jsme odkoukali v tom dětství, nebo co, no, jsme tam už prožili. Pak je druhá varianta, že se, a ta je nejhorší, tohle to vlastně tu první variantu žijou lidi po celém světě, ano, to je velmi oblíbený. Potom je druhý způsob, že já si ty negace, které stejně jakoby si z toho dětství tahám, tak já si je utemuju nějakým takovým šíleným rozhodnutím, například to nebudu nikdy žít. Nebo takhle, ano, já to nebudu dělat. Dělat, ano. A podobně. Ano. To pak ale si za něma nemůžu říct, protože mě zavřeli, že jo. No, ale můžete to mít opačný v tom smyslu, že tatínek třeba v pohodě měl. Tatínek tebe, táta byl dobrý. Jo, to jo, to věřím. Ale měl třeba, a to do něj nedostanu. Jo, a my lišíme to, jak poznám blok. Mám z něj nepříjemný pocit. Ano, je tak to můj typický blok. Tak. A to je ale blokarec. Jako. Tak. No a teď se dostávám k tomu, nejtěžší je, jak jste sám poznal, najít vlastně ten problém, to znění. To znění víme. To znění už víme. Jsou musím daně, platit blok jako prase. Musím platit. To je váš program. Musím platit daně. Tak. Jinak musím platit, mě tak nevadí. Jako v kině, když platím, mě nevadí. Si něco kupuju, tak mě to nevadí. A teďko nastává ta situace, kdy to potřebujeme vyčistit. No, no, vyčistit to. No, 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 no.
A zjistil jsem, že jsou 4 nefunkční způsoby, které používají zase lidi všude možně. A je to akorát ztráta času a energie. Jo, tak to nebudeme dělat. Útok. Útočím na to, že jo. Nechci platit ty daně. Že budu doma lítat a řvát po pokoji. Třeba, nebo útěk. Útěk, jako do jiný země. Do jiný země v tomhle případě. To dneska už nemá cenu, oni mají tu spolupráci. Tak. Nebo o tom filozofuju. Nebo rozumbraduju, že jo. No, rozumbradujete, ale tím to neproplatíte. Teoretizuji. No, já mám řešení. Ale tím si to nevyřešíte v sobě vlastně. Ne, ale já mám řešení přitom. Jako. No. Že byste to zaplatil vy jednou za mě. To je sice hezký. Mně by se tak jako ulevilo, že jsme dva dobrý lidi takový. Tak. Je rozumbrada a jeho lékař. Tak, a kdybyste... A já bych řekl, on mě léčí tím, že to za mě platí. Výborně. A kdybyste mě přesvědčil, že vám to jednou zaplatím, tak by to nebylo trvalý řešení. No ale stačilo, bodlo by to jako. To věřím. A já bych příště přišel daleko už lepším stavu. A tohle to tady vy popisujete v té knižce? Naprosto perfektně. Napřed je tam... Jste se sám pochválil tak? Tak to nemyslím, ale... Ono se to jmenuje, já to mám jinak. Tak. Jako co tím myslíte? Tak, že mě spousta věcí, když jsem si je vyřešil, tak jsem nad věcí. Což jsem v pohodě. I když se to děje a jiný jsou to... A vy jste jako nějak nepřetržitě v pohodě? Já bych řekl i přetržitě. To bych řekl taky, to každý, ale co vás tak přetrhává? Pokud se mi něco zítří. Zítří? Že se někdy, že no, se vám něco že zítří. Máte nepříjemný pocit. Že? No, a co, z čeho máte vy třeba někdy nepříjemný pocit? Měl jsem koncem ledna nepříjemný pocit. Naposledy? No. No. Už to máte sezónu, člověče. No. No je to příjemný, vám můžu říct. No, a co jste měl koncem ledna, co se dělo? Hodně sněžilo. Ale... Jeli jsme do kopce. Až tak vás to semlelo. A vlastně... A vy jste si říkal, mě to nevadí, ať si sněží, ať si sněží. Přijímám bločky, přijímám bločky. No, tak takhle bych se daleko nedostal, ale našel jsem si, že mám rád, když je to perfektní. Co? A, no, cokoliv. Cokoliv. Konkrétně v dětství jsem si našel, že bych moc rád pomáhal rodičům, aby se netrápili. Aha. A chci jim perfektně pomoct. A tohle to perfektní vlastně... A jak vám v tom vadilo sněžení? To chci vysvětlit, protože jsem nejel perfektně autem, ujížděl to do strany. Jo, jo, jo. A najednou se mi to zítřilo. Jo? Aha. Teď jste sám říkal, že jo, asociativní působení, to... že jo, stažení kaloty, ale najednou ty dvě děti jste tam měl před sebou. No to jsem právě se přiznal, že vůbec nevím, jak je to možné. No právě, a známe to jsem všich. Rozumbradoval zase, no. Ne, to je asociativní vlastně, že naše psychika funguje asociativním způsobem. Ano. To znamená, že podobné vyvolává podobné. Takže pak se stává... Víte, co já teď budu mít, kdykoliv bude sněžit? Co? Vzpomenu si na vás. To je moc hezký. To já mám takhle vadný asociativní myšlení? Ne, to není vadný. Není? Vlastně ne. A já to budu nacvičovat nejdřív na menších věcech, než se pustím do těchto na takových drobných platbách jenom. Přijde složenka, já si s ní půjdu bokem na půl hodiny. Říká, já tě přijímám a mě neseš. Připamát se na tátu, to zaplatím a... Honziku. Karlíku. Kdyby jste se rozhodnul, no. Protože to je alfa omega, je velmi znát, když někdo to chce zkusit, anebo je rozhodnutý to vyřešit. Ne, ten nácvik na ty daně, myslím, ale když bude jiný cokoliv. Problém... Kdybyste se rozhodnul, protože já vlastně nepracuji tímhle způsobem, sám jste viděl, než jsme to vydolovali, musím je platit. Jo, to jsme si tu mákli. No. Tak, takže když jsme... Protože hodně let pracuju s klientama a zjistil jsem, že ty příčiny jsou často v dětství, jo, těch současných problémů. A takže už jste tam to... někoho, kdo měl idylický dětství? Ano. Jo? Jak vypadal? Určitě. No dobře, ale třeba je takový problém hodně u žen, že třeba má úžasného tatínka a řekne se o něm, že on je perfektní, nebo... Jediný na světě. Ano. Jo, je nejlepší na světě. Ano. A pak se diví, proč si za partnery vybírá samý kreteny. On totiž ten nejlepší... Prosím vás, to je zajímavý případ. No, protože...
protože ten nejlepší je jeden, že jo? Ostatní musí být už jenom horší. No, čili když má žena partnera kreténa, tak si můžu říct, chudák její tatínek. Ten byl ideální. No, to si můžete, on ale... On nastavil ty kritéria. Problém má ona, takže by to měl řešit kdo, že jo? Dobře, ale jak vám ona řekne, že má partnera kreténa? No, přijde a řekne mi to. A ona přijde a řekne, já mám partnera kreténa? No. A vy učíte přijímám kreténa. Dám příklad ze života. No. Jo, přišla skutečně klientka a říká, s tím kretenem nebudu ani chvilku, rozvádím se s ním, no, ale potřeba, abyste mě pomohl vyřešit moje negace. Aha. Takže pracujeme systematicky základní vztahy, což je máma, táta, jejich vztah. Ano. Na tom se to dá hezky poznat, že jo? No. Když si vezmete kdokoliv. Co dobře, ale jak to Karlíku dopadlo? Řeknu, co se mi nelíbilo na vztahu rodičů, tak to prostě jedeme dál. Ano. Jo, no, tak jste jeli tyhle ty vztahy. Tak. A takže jsme jeli tyhle ty vztahy, to znamená, potom jsou sourozenci, potom jsou všichni partneři postupně, vztah se sebou, vztah s vesmírem, nebo ano, co věřím. A když tohle to všechno vyřeším, tak vlastně ty lidi jsou často už v pohodě a nepotřebují řešit nic konkrétního. Dobře, ale... Ona přijde, že s tím kreténem nebude, tak, a chce se zbavit těch negací, tak, zbaví se negací, tak, a teď co tak, s kreténem? A to chci říct. A teďko my jsme došli k tomu předposlednímu partnerovi, no, tam měl ještě taky nějaký negace vůči němu, to jsme vyčistili. Vyčistili. Paráda. A teď jdeme k tomu současnému, špinavýmu, tak, ještě aby jsme ho dočistili nebo vyřešili. Že? A tak si ho představte, jaký máte pocity. Krásný, já ho miluju. A říkám, počkejte, říkal jste něco, že se s ní chcete rozvíst, no, kontrolu, že jo? A ona říká, ne, teď on je můj ideální. On ten současný partner jí předváděl všechny ty nevyřešené vztahy, od toho, no, to byla až... nějaká na palici, ne? To tak vypadá, ale takhle my fungujeme. Principiálně vlastně ta ruška je opak toho, co, o co my se snažíme. To jsem se vám snažil, že se na těch čtyř nefunkčních způsobech. Aha. A když to přijmu, já vím, ale já myslím, že to, co říkáte, na těch vztazích se dá přijmout docela dobře. S daněma je to daleko těžší. A musím říct, že jsem si na ně teď vzpomněl a zase jsem se zítřil. Ano. Protože jsme je nevyřešili, že jo? Tak jsme o tom povídali. Zkusíme to vzadu ještě. Sejdeme se tam, Karlíku? Honziku, rád. Radši. No a teď, když vy máte takovýhle program, tak má to nějaký koncept, jako dokdy to je, nebo jak to je? Tam bys prostě pak... Má program samozřejmě jako MIS a taky charitu nějakou, že jo, a tak dále. No, máte na rok třeba, nebo na jak dlouho? To bych taky ráda věděla. To, ne, to tam není. Vůbec nevím, vůbec. Jako můj harmonogram se mění každý den. Já se každý den dozvídám, co budu dělat, co bude, zítra a za týden a za měsíc. To takže... vám někdo nahlásí? Ano, ano, to mi vždycky a zavolají. Vy jste teď k dispozici taky v rámci smlouvy, to musíte dodržovat. Ano, a prostě musím všechno dodržovat. No a tak minimálně to asi do příští volby MIS, ne? Asi tak. Ale tak já doufám, že bude to pokračovat i dál, že jako ne, že bude rok a pak se na mě zapomene. Ale vy jste sama říkala, že jste fotila i předtím, jo? Ano, ano. To si nechají vědět. Jako o štěstí. No, než se člověk jako... No a tak rodina má radost, ne, že jste MIS? Já doufám, že má, já jsem ještě neviděla. Jste neviděla? Ne, já jsem ještě nebyla doma. No, tak si zavolejte, ne? Jste si nevolala s nimi? Tak volala. No tak to poznáte, že mají radost i v telefonu. Nebo si dejte člověk, nějaký... Člověk je chce vidět, že jo, třeba. No, tak si dejte jako... Skype nebo něco, když nemůžete se dostat. No a partner je taky rád? Já doufám, že ano. No nedoufejte, co myslíte, jako, tak jak... Já si myslím, že jo, tak jo, jako kdo by nebyl. No, oni vždycky říkají, že to jako jim nevadí vůbec a tak. A... Tak kde co říká, jako kolem to nevím, ale mě říká, že je rád, jo, že je pyšnej. No tak ještě, aby byl jako nějaký... Já se v tom tak dobře nevyznám. A ona, každá ta mis dostane byt vždycky pak nějaký. A to nějaký takový misí byt, misobyt, nebo... Je to úplně obyčejný byt. Na ten jeden byt, který bydlej všechny mis, jakože ta stará odchází a vy se tam stěhujete, nebo... Ne, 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 to každý rok úplně nový byt. Nikdo úplně, tam já jsem si právě říkal, jako že by mohl být dost zvalchovaný, jestli to třeba je po desátý misce, takže člověk řekne, aspoň sem dejte jinou almaru.
Ne, to je úplně nový, jo. Úplně nový byt, ano. Tak to je krásný, ne? Tak samozřejmě, je to příjemný. To je příjemný. Vy prý máte nějakého králíka, nebo co si pěstujete? Nepěstuji. Ne? To není chováte na jídlo, jako. To je prostě mazlíček, někdo má psa, někdo má kanárka, tak já mám králíka. Kanárka na mazlení, nevím. No tak taky se to dá. Ptáčku. Prasklovné, ale tak. No ne, mazlice s kanárem je divný, ne? Někdo se mazlí i s pavoukama, mě to taky přijde divný. S pavoukama? Hmm. No, že mu leze po ksichtě, neznamená, že se mazlej. Ale, dobře, a vy máte teda králíčka? Ano, mám králíčka. Jako a je to mazlíček, není to na jídlo, jako vůbec takový. No to ještě uvidíme, ne? Ne. Kolik mu je? 2 roky. No, oni se nedožívají vysokého věku. To mi ani neříkejte. No ne, tak abyste to věděla, že? Ono je pak lepší se s ním nějak přátelsky rozloučit. Až ho dát chudáka do země nebo něco. No. Tak zatím nemám v plánu se s ním jako nějak loučit. No tak on se vás stát nebude, on najednou pojde. Tak ono je možná lepší, když prostě tak jako to odejde, ale tak to bych radši nechala, to o tom se nevtipkuje. No to určitě ne, no ale je třeba být na to připravený racionálně, že jo. A vy si jako, jo, ale tady nemáte, vy ho máte doma, že jo? Už ho mám v Praze. Už ho máte v Praze, co tomu říká? Tak je nadšenej. Je nadšenej? No, má tam terasu velkou. A jak vy poznáte, že je nadšenej? Se prostě pozná. No nejak, je. Tak tam hopká, tak po té terase. No a on se někdy pohyboval jinak? Tak většinou třeba seděl na jednom místě, neměl moc prostoru, a ten jednou má plno prostoru. Tak... Jo takhle, no tak to no, samozřejmě, tak když nemá prostor, tak nehopká. No. Ale ne takhle to mají holčička, myslel jsem, že to mají mladší, jako je zajímavý, že by tak dlouho si toho králička, a předtím jste měla taky králička? Ano, já jsem měla několik králíčků. No tak vy to víte, jak to s nima je. No, bohužel. Pardon, tohle kolikátej králíček? Asi čtvrtý. Čtvrtý, no tak vidíte, že nežijou dlouho. No. A nikdy jste neuvažovala o jiném zvířátku? A tak já jsem měla i pejska. A tak ten zůstal rodičům a tak jsem prostě chtěla něco. Čili máte králička a toho partnera. Partnerovi nevadí králíček? On neměl na výběr moc. No, aby na něj nekopal nebo něco. Jako. Co s ním dělá, když tam nejsem, to nevím. To nevíte.